Rok 2020 se zapíše i v hokejové extralize jako rok, který zcela přepsal kvůli pandemii koronaviru způsoby fungování klubu. I hradecký Mountfield musel během roku řešit operativně nespočet záležitostí, které byly pro klub úplně nové. Hokejisté jsou i přesto rádi, že se hraje, byť bez fanoušků a za přísných hygienických opatření. S koncem roku ale dělají vrásky na čele klubu obrovské finanční propady. Pandemie zasáhla nejenom oblast sportovní, protože máme omezený veškeré návštěvy fanoušků a další věci, tak samozřejmě i finanční, protože jednak máme menší tržby od fanoušků, od partnerů, máme problémy s naplněním zimního stadionu, s pronájmy zimního stadionu, takže těch problémů, které teďka řešíme, je opravdu hodně. A bohužel v době, kdy jsme o tom mluvili poprvé, což bylo někdy v létě, tak jsme nemohli tušit a netušili jsme vlastně, jak ta pandemie bude pokračovat a že prakticky vlastně se to bude každým měsícem zhoršovat. A dneska musím říct, že je to situace, že opravdu každý den počítáme ztráty. Podle generálního manažera hradeckého hokeje Alešek Moníčka jsou ztráty ke konci kalendářního roku kolem 20 milionů korun. Hráčům chybí fanoušci, ochozy stále zejí prázdnotou. Jak jsou na tom fanoušci, až tak moc úplně nevím. Samozřejmě nejsou asi úplně spokojení s tím, že musí sledovat ten hokej jenom v televizi, ale zase na druhou stranu zaplať pámu, že aspoň někde ho můžou sledovat. Bylo období toho října, kdy jsme nehráli hokej a kdy fanoušci nemohli vidět vůbec nic. Takže my si pomalu zvykáme na to, že tady slyšíte si vlastního slova při zápase a není to samozřejmě vůbec nic jako pozitivního a příjemného. Nicméně je to realita, která je. A my jsme vůbec rádi teďka, že můžeme pokračovat v sezóně a že můžeme tu sezónu nějakým způsobem hrát a za to jsme samozřejmě rádi. Zatím já nevidím světilko na konci tunelu, kdyby se to mohlo zlepšit, což je prostě špatná zpráva a samozřejmě bohužel i s tím musíme počítat s tím, že ty ztráty nebo ty propady příjmů, protože to jsou propady příjmů, budeme počítat i v dalších měsících a uvidíme, jestli do konce sezóny, aspoň na playoff třeba, se pokusí někdo udělat něco pro to, aby ty fanoušci do hlediště mohli, ale samozřejmě nikdo nedokáže dneska říct, co bude za 3 měsíce, natož dál. Vize do dalších měsíců jsou stále stejné, držet se ve vrchních patrech extraligové tabulky a hrát dobrý hokej. A co by generální manažer hradeckého Mountfieldu popřál příznivcům hokeje do nového roku? Určitě víc hokeje, ale pochopitelně jsou důležitější věci než je hokej. To znamená, do svátku bych jim popřál asi hodně zdraví a budu věřit a doufat, že se třeba s nimi příští rok a možná tuto sezonu ještě potkáme a to bych si samozřejmě strašně přál nejenom já, ale i všichni hráči.